Pane mistře, už je čas, je ráno. Už je ráno, je ráno, je ráno, na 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 na. Dobré ráno, přátelé, tak my vás... Ne, dobré ráno. Teď je zrovna třeba premiéra, sobota nebo neděle, nebo středa, nebo cokoliv. My vás vítáme u nového videa. A dneska jsem tady opět s Michalem. A my si dneska vytvoříme paštiku, která je bez masa. To je divný, viď? No. Jsou použity pouze ty játra a pár ingrediencí. Ale maso tam žádný není, protože jste viděli paštiky, že jsme vždycky tam dávali hlalok, dávali se na buček a takovýhle podobné věci. A my dneska uděláme paštiku pouze z jater a pár tady těch přísad, co nám tady hned Michal řekne, co to vlastně je. Takže si myslím, že to bude recept opravdu pro všechny. Je to jednoduchý recept, zvládne ho doma každý, nepotřebujete žádný kutr, nepotřebujete mlejnek ani nic takovýho. Takže Michale, prosím tě, pověz našim fanouškům, co tady všechno máme a co budou potřebovat a co si mají jít koupit do supermarketu za chvíli. Tak začni. Tak máme tady drubeží jatra, ty se dají použít jak z husy, z kachny, tak z jakýkoliv drubeže. Cibuli, pravý máslo, vůbec žádný margarin, prostě hutný, dobrý máslo. Víno, 12% smetana, sůl a kdyby to někdo měl rád, tak si to může dochutit mandlema, brusinkama, pepřem. Super, děkujeme, Michale. Takže, co my s těmi játrami musíme udělat? My si je musíme samozřejmě očistit, to už jsme udělali, a propláchli jsme to ve vodě. Takže máme propláchnutý, očištěný od různých blanek a různých nečistot. Potom potřebujeme nakrájet cibuli, to si zkusíme spolu, a pak si dáme pánev a ukážeme vám, co s tím dál. Tak jo, hele. Jdeme si očistit cibuli, nakrájíme si je na kostičky na drobno, jo? Cibuli máme samozřejmě z vlastní zahrádky, ne z vlastní, ale od Martina. Martin totiž je takový velký zemědělec. On se nechce moc ukazovat na tu kameru, ale třeba jestli jste koukali na video z Lipverdy, tam byl krásně vidět. Koukal nám tam do záběru. A teď to nakrájíme, jo, Míšo? Hele, normálně si to rozpůl, takhle si udělej takový zářezy do toho, klidu pomalinku. Když budou větší kousky, vůbec se nic neděje, protože my to budeme samozřejmě potom mixovat. Tak. Jo, takhle by nám to krásně mohlo stačit. A uděláme si zatím dvě cibulky, jo? Mezitím si dáme rozehřát dvě lžíce másla na pánek. Tak, nejsme žádný kuchaři, takže ta cibule nám trošku odrvala. Pánou si prominou. Máme to nakrájený. Já teda rád používám takhle tu stěrku na to. Martine, stříklo tě na obličej, no, musíš dát pozor. Martin tady škvaří škvárky a to víte, ono to prská. Takhle, takhle nám to stačí dvě cibule a jdeme to hodně na pánev. Nesmí zapomnat to máslo, jo, dvě lžíce másla rozpustit, tak jdeme na pánev. Michale, hoď tam dvě lžíce toho másla. Pořádně to osmahneme tu cibulku. Ta cibulka tomu dobrá takový šmrnc. Klidně tam jde ještě jedno, ty jsi tam dal míň. Klidně tam dáme, máme velkou pánev. Tak, už se nám to hezky rozpustilo. A teď tam dám, Michale, tu cibulku. Tak, chvilinku počkáme, až to bude rozlatová a přidáme tam ty játra. Už nám to krásně zesklovatilo, tak tam dej ty játra. A musíme opravdu důkladně osmahnout, jo? Aby byly hotový. Tak jak to vypadá? Že to chce chvíli. Teď jsme to krásně zatáhli. Teď je čas tam nalít to víno. Nalej ho tam. Tak. Je to bílé víno, suché, veltlínské, jaké mám nejradši. Stlumíme to už a necháme to pomalinku hezky z toho se vypařit to víno, jo? Aby se to hezky z toho vyvařilo. Občas to jenom promíchním, jo? Tak už se nám to víno začíná hezky odvařovat. Máme to slumený a za chvilku budeme pokračovat dál. Když se podíváme, tak veškerý to víno se nám vyvařilo a teďko je čas na to dát tam tu smetanu. Samozřejmě to vypneme. Tady ta plotínka nám ještě dochází, takže to dáme pak vedle a zalejeme to smetanou. Trošku to míchni a nech to odstát chvíli. Dobrý, dej to bokem, aby to ještě nevařilo. Tak, my to teď necháme chvilku odstát a mezi tím si přidáme tyčový mixér a nějakou nádobu, v který to budeme mixovat. A ještě budeme potřebovat k tomu ten zbytek toho másla. Takže chvilinku počkáme, připrav si to všechno a jdeme na to.
Tyčový mixer už mám a budeme potřebovat mísu a mezi tím si ještě navaž sůl. My dáme obyčejnou sůl a dáme na kilo 20 gramů. Takže máme kilo jater, takže použijeme zrovna hned 20 gramů, jo, Mišo? Tak to naváž a já už můžu pomalinku přinést ty játra. To je přesně to, co potřebujeme. Můžeme to do toho dát, do té naší mísy. Konzistence je pěkná, dával bych tomu tak 10 z 10. Zdravíme Jaroslava Otrubce do Modlan. Máš to navážený? Mám. Tak tam těch 20 gramů nasyp. A teďko zapojíme si teda tyčový mixér. A teďko Michale, budeš to mixovat a já tam budu pomalinku přidávat máslo, jo? A pojď. To je vončo. A po troškách, dokáď je to teplý, tak tam přidáme to máslo. To je ono. Další kousek másla tam dáme. Tak, ale pořád je to hustý. Zastav to. Pořád je to, Michale, hustý. Tak tam opět přidáme máslo. To musí být úplně řidoučky krásně, jo? Protože to budeme nalévat do těch skleniček. Ono to potom stuhne, toho se nemusíš bát. Ale to máslo nám to hezky zjemní, tak pojď s tou smetanou. To začíná hezky být vláčný, to je ončo. To másla tam padne opravdu hodně. To je ono, teď co si udělá ten pohyb, jo? Tak tím zakruj, tak. To začíná být řidší, to je ono. Už tam padlo celé máslo. Takhle by to mělo zhruba vypadat, přesně takováhle konzistence, to je to, co jsme potřebovali, jo? Je to trošku řidký. To je přesně ončo. Tak to ochutnáme. Musím taky žičku, ochutnej to. Já to podržím. Já si myslím, že bychom to mohli klidně nechat. Je fakt dobrý. Co ty na to říkáš? Je to dobrý. Někdo by si tam mohl přidat klidně ten pepř. My tam přidáme tamhle ty mandle, brusinky. Já myslím, že takhle to dobrý, viď? Tak, teď to naplníme. A máme více možností. Buď to můžete naplnit do skleniček, máme takový, že to je jak na svačinu, jo? Že tak vždycky pro jednoho. Takže to naplníme tady do těch. A zbytek, co nám potom zbyde, Michale, tak to dáme do obalu. Vy to samozřejmě najdete u nás na e-shopu všechno, včetně těch skleniček. Tyhle skleničky jsou i takový stylovky. Potom, když to budeš někomu dát jako dárek, tak si myslím, že nikoho neurazíš. Tak ale potřebujeme nějakou větší lžičku nebo větší lžíci, kterou to tam budeme dávat. Jo, vůbec se toho nebát, hlavně si to nezašpinit. Jo, hele, aby se tam všechen ten vzduch z toho vždycky vytal, může se tam nějaké pobouchat trošku, ne moc. No a takhle si myslím, že bych to mohl nechat už. Když nás mi tady dáš moc, tak odeberem trošku. Tak a někdo dělá to, že tam dá takhle tři mandle na ozdobu. Dáme tam možná 4, hele. No a takhle si myslím, když někomu dáš ten dárek, přineseš sousedům, když máte nějaký, tam se netrefí moc doprostřed. Hele, takhle to klidně můžete dát do toho a pojď si s ním pohrát, pojď to tam andat. U některých paštik nech trošku víc místa, protože my ještě zalijeme trošku máslem. Na vrchu nám to potom vytvoří hezký takovej bílej film. To je ončo, nebo žlutobílej. Tak, naplň další. Tak, když máme tady ty skleničky, tak na to máme takovýhle gumy, která se vlastně na to nandá a můžeme to zavíčkovat. Vidíš, že to vypadá opravdu krásně. Na to se dávají dva ty klipy, úplně jednoduchým způsobem. Jednou, dvakrát. No a takhle to máme hotový. Hele, půlku mi odendej a my totiž jsme zapomněli, nebo ne zapomněli, ale teď se vrhneme na to, že to smícháme s těma brusinkama a s těma mandlema. Někdo má rád brusinkovou, někdo s mandlemi, tak to teď hezky promícháme. Ty mandle samozřejmě, ty velký musíme nakrájet nebo nadrtit, ty tam nebudeme dávat celý. Nejlépe koupit ty lupinky. Tak brusinky už stačí, Martine, hoď to sem. A rozpust mi prosím tě kousíček toho másla a zalejme si 2-3 skleničky, jo? Tolik vám stačí? Tak, tolik mi stačí. Promícháme ty brusinky v tom a naplníme to zase do nějakých skleniček. Tak. Jo, krásně. Hele, brusinky jsou zdraví, na prostatu se říká. Tak to my chlapi oceníme. Viď, Martine? Ano. Tak, tohle dáme do skleničky.
A do té druhé části dáme mandle nasekané. Teď mi spadla jedna i sem, to nevadí. A tyhle budou s mandlem, asi pamatuju, jo? Pak si to nezapomeň na ty skleničky nějak poznačit. Ono se to pak blbě poznává, i když ty brusinky tam jsou spíš vidět, ale jistota, jistota. Dá se to rozlišit víčkem, když máš normální skleničku s tím železným víčkem, dá se to rozlišit, že si to popíšeš. Je to na vás. Tak ale dáme to do sklenic a za chvilku vám ukážem, co s tím dám. Mezitím jsme si rozpustili máslo a tři si zalejeme máslem. Ono to potom na tom vytvoří takovou zátku. A samozřejmě to i efektně pěkně vypadá. Zalijeme i tohle. A už to nám to tip-top. Dobrý. My to zavíčkujeme. Pořádně to vyškrábej. Jestli máš rohlík, tak to pořádně vy to vymázni. Co s tím teď dál, Michale? My to máme teď zavřený. A teď není nic jednoduššího, než to dá do lednice. A zítra můžeme ochutnávat. Opravdu je to takhle jednoduchý, protože játra jsou teplně opracovaná. Dejte si na to opravdu čas, aby to nebylo syrový, ochutnávejte, abyste viděli, jestli něco syrová. Takhle my to dáme do lednice a zítra můžeme ochutnávat. Pokud byste chtěli ale, aby vám ta paštika vydržela dlouho, protože takhle to nebude mít dlouho trvanlivost, dal bych tomu v lednici tak 4-5 dní, díl bych to nepokoušel. A když budete chtěli, aby vám to dále vydrželo, samozřejmě bez toho másla, tak to můžete zavařit. Dáte to normálně do vody při těch 75 zhruba, 78 max a povaříte to tak, aby v jádře bylo 72 stupňů. Odevřete to, píchnete do toho teploměr 72 a můžete si prodloužit trvanlivost minimálně na 14 dní. Tak jo, my si jdeme do lednice a uvidíme se zítra. Michale, nezapomeň zítra na co? Protože opravdu k tomu se hodí rohlíky, to víme všichni. Michale, tady něco se potřebujeme, snažím se tady něco říct, člověče. Tady k tomu se hodí rohlíky, takže nezapomeň na rohlíky. A doufám, že teda Míša přinese. Takže uvidíme se zítra. Ahoj. Tak, pane mistře, už je další den. Nekecej. Tak ahoj, přátelé, my máme druhý den a paštiky jsou hotový. Pojďte se na to podívat. Doufám teda, že budou dobrý. Já si myslím, že já jsem celou noc nespal. Myslel jsem pořád na to, jestli budou dobrý. A hlavně jsem celou noc nejet. To je co říct. To já ti vždycky ve 3 ráno takhle jdu do lednice. Teď jsem ten salám, s ním půlku. Pak si jdu zase lehnout. Pak se za tu hodinu zbudím, jdu pro tu druhou šišku, pro ten zbytek. No a co myslíš, s ním to? S ním. A pak je ráno a pak to jede znova. Takhle to je. Tak pojďme se na to podívat, přátelé. Máme tady krásnou paštiku, krásně nám to stůlo, si myslím, a že to krásně vypadá. Pojďte se na to blíž. Už to vyndal rovnou, to je super. Tak Michale, myslím si, že se nám to zadařilo, člověče. A že to vypadá opravdu krásně. Vypadá to minimálně zajímavě. Minimálně jenom, jo. Hodně zajímavě. Tak jo, tak jdeme ochutnávat, ne? Tak Michale, jdeme to ochutnat. Jakou máš nejradši? S mandlemi, samotnou, anebo s brusinkama? Tak pro začátek bych zkusil třeba s těma mandlema, jo. Tady co máte. Hele, víš na co je tady ta guma? Těsnění. Těsnění. A víš na co je tady ten čudlík? Aby se to dalo. To je jako u matesu. Správně, ty to znáš, jo. Protože vy, když to zavřete, tak se vám tam udělá potlak a samozřejmě nejde to odevřít. Vy to otevřete těma sponkama a pak je to přisátý a aby se tam dostali vzduch, tak za to zatáhnete. Teď to zasyčel, slyšel z toho? A tím pádem máte krásně otevřeno, takže tohle je na to, abyste to mohli krásně otevřít. Doufám, že už přemýšlíte, kam půjdete pro játra, protože tohle musíte vyzkoušet. Takhle zkusíme tuhle a možná ještě otevřeme tu s tím máslem, co jsme polili, aby jsme viděli, jak to vypadá. A zase, jo, poslouchej. Slyšel jsi? Hele, a s tím máslíčkem taky vypadá zajímavé, podívejte se na to. To si myslím, že to bude pecka. Tak pojďme se na to podívat ještě blíž a zkusíme si to ochutnat. Nákroj neuděláme, to bychom museli přeříznout skleničku, ale pojďte se na to blíž, vezmeme si nůž a dloubneme do toho. Vypadá to fakt krásně, i s těma mandlema, ale i s tím máslem, to je takový jakoby stylovka krásná. Vím, že hodně v restauracích se tohle dělá a jsem zvědavý, jak to bude chutnat. Tak jdeme to ochutnat? Můžem. Tak jdeme na to. No jo, ale něco nám chybí. Doufám, že jste připraven na dnešní hodinu. Tak, jasně. Pouzelný šuplíček, pozor. Takže my máme rohlíček. Chtělo by to asi nakrájet na kolečka. Máme tady nůž? Máme, podej ho sem. My si uděláme takový jednoubky rovnou, na který to namáznem. A jinak samozřejmě, pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte tam hodit like, odběr a zvoneček. Napište nám do komentáře, co byste chtěli vidět za další video. A samozřejmě mrkněte na Hero Hero, už je tam nové video, třeba jak zabíjet králika,
je tam bourání kýty celé natočené, tak se mrkněte a podpoříte tím náš kanál samozřejmě. Tak pojďme se na to podívat a hlavně ochutnat. Jdeme si to natřít na ten rohlíček a jdem do toho. Máme nůž, tak jdem na to. Zkusíme s tím máslem. Samozřejmě nám ta lednička hodně chladí, jo, tak nám to trošku víc jako stuhlo. Tak je lepší si to nechat trošku povolit. Jsme možná mohli nechat víc povolit, to nevadí. Ochutnáme i s těma mandlema. Já ti, Michale, dám dvě mandle, jo. A jste hodnej. Tady našemu kameramanovi dáme taky a dáme tam jednu mandličku samozřejmě, jo. Podívej se, Martine, jak na to je, myslím. Jsem rád. Tak jo, a já se taky máznu teda. A jdem to ochutnat. Hele, já už se na to těším jak malej kluk. Vem si s těma dvouma. Tady dáme našemu kameramanovi. Pojď, pojď, pojď. On se nechce ukázat na kameru. Pojď, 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 pojď. Tímto zdravíme Martinovu přítelkyni, která nám tento recept poslala. Tchyně. Tak tchyně, dobře, promiň. Tak zdravíme tchyni. A... Tě zabije. Ne, zabije, neboj se. Já tě nenechám, Martine. Tak jdeme na to. Ochutnej to, počuchej to. Teda, paní tchyně, je to super. Zkusíme ještě s tím máslem. Chceš, Martě, taky s tím máslem? Já ti taky namáznu, pojď. Měli jsme to nechat trošku povolit, to paštiku, a my, jak jsme to měli zadní, tak to není ještě povolený, ale vůbec nevadí. Kamera. Ale se líbí, jak to krásně cítí po těch játrech. Zároveň tam není špatného, můžeš to dát dětskám. Ale super. O té trvanlivosti jsme se bavili, jak dlouho to vydrží. Já bych tomu dal tak týden v té lednici. Když to převaříte, tak třeba 14 dní, ale já si myslím, že to nikomu nevydrží díl v lednici. Ale to bomba, pojď se ještě máznout. Tak jo, tak já si myslím, že tady, Michale, máme ještě nějakou prásičku, ne? Co myslíš? Máme. Takže my se s váma loučíme. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj. A usvačit. Přátelé, děkujeme moc za to, že jste zhlédli celé video. A pokud byste chtěli zaručeně pořád stejné výrobky, stejné kvality, protože koření dělá hodně, tak jsme pro vás navážili, samozřejmě bez eček, různé druhy koření, ať je to ogodhaje, ať je to turista, ať je to čabajka, cokoliv. Mrkněte na e-shop a budu se na vás těšit. Ahoj.